Ahoj. Takže dobrý den. Já vás zdravím u prvního dílu ze Skyblocku. Na ten Skyblock jsem docela připraven. Koukal jsem na ostatní let's play, jak to hrajou. A celkem je to zajímavý. Tak jsem zvědavý, jak se mi to povede. Tak, musím dřív to dřevo tedy. Musí mi padnout sapling, nějak jsem v háji. Z tohle se dělá cobble generátor. Teď já si vemu hlínu. Tak. Hlavně ať mi nespadne. Každý kousek bude dobrý dále. Tak. Tak co? Asi si zničím rukou. Zda mi spadne sapling, tyjo. Jestli ne, tak to bude fail. Ano. Spadnu, tak to mám štěstí. Ještě můžu zkusit druhej. Jo, tak to je dobrý. Ale třetí, no. To je krása. Tak. Dobrý. Uložím radši. Ještě odkopem jednu vrstvu hlíny. A tady je co? Jo, je to tu. Nevím zrovna, jak se to jmenuje. Ale na tom se dobře udělá cobble generátor. Tak. Takže trávu budu potřebovat, tak si to takhle dám, ať se mi zatím přemístí. No. Ten generátor jak? Tak tady bude láva. Tak. Tady dám vodu. Aby nezamrzla. Jsem koukal, že někde jaký zamrzá. Jsme přece jenom v zimním biomu. Tak. Nejprve asi vodu, co? Jo. Tak, zkusíme. Jo, dobrý. Funguje. Tak si vyrobíme krumpáč. Tak. Dřevěnej, no. Zatím dřevěnej. A. Kyblík bych si měl přeci jen uschovat. Skra. Tak a dám kopat. Já teď udělám krátký přeskok. Tak jsme přeskočili kupředu. Jak můžete vidět, máme dva stacky koblu. To je zatím dobrý. Ale tím si teď jakoby podesteleme ostrov. Ou. Ještě bych to zkazil. Trfím se. Asi ne. Tak, tak. Jej, teď to nejde nějak. Musím asi takhle blíž, no. Hold, půjdu takhle blíž. Tak. Nějak mi to nejde. Tak. Budeme udělat asi ze zhora. Ten zbytek uděláme, no. Nejspíš. No vidíte, že mi to nejde. Čau. Kobl upad. Tak to uděláme ze zhora, no. Teď bude horší, že nevím, kde jsem to potestoval. Teď se kouknu radši. Tady jo, naštěstí. Tak. Nemám tu trávu. Tady. Takže takto.
Hlavně nepřijít ani o kousíček hlína. To by bylo zlé. Žádná neupadla, to je dobře. Tak. Koukám, že se stmívá, já tu nemám torčky, snad se tu něco neresne. To bych opravdu nerad. Tak, tady mám vodu, že jo? Jo. Můžu to tady dát pryč? Nemůžu. Ne, ještě jsem ne... Odspal vodu, to bych byl fakt nerad. Tak, to zvětíme ještě. Už by ten strom mohl vyrůst. Se děje, že zase neroste. Tak. Tak, no. Zvím hlínu zase. Bych jí měl dát tak mě do hličky, co? Co kdybych spadnul? Tak. To je dobrý zatím. Zatím se mi to daří. Ježišmar, no. To už bylo namáhle. Sem takhle dáme hlínu, ať se zatím ta tráva přenese. Co s tímhle? Tak s tím ještě asi nic, co tam takhle zatím nechám. Tady to jenom zvětším. Hele, creeper. Že je tam, no. Tam asi taky dneska dojdeme ještě v tomto videu. Tak. Krásně se nám zvětšuje ostrov. Ježiš. Uf. Jen tak tak, no. To se může stávat jenom mně, tohle. Plav, plav. Ještě jsem si přikryl tu vodu, aby nezamrzla, jo. Tak. Uf. Trochu adrenalinu neuškodí, no. Co tohle? To nic není, že jo. Uf. Tak. To můžu odstranit, tohle určitě. Tak, tady je láva, co? A toto si můžu vzít, toto taky. To určitě taky. A tady taky. Tak, si to přemístím, dám si to níž. Aby ten strom mohl vyrůst. Tak, dám si to sem. Rychle uschovat. Hlavně kyblík. Proč nechceš vyrůst? Že bych si sem zasadil ještě jeden. Tak. Co, budem tam, nebo ještě zvětšíme ostrov? Asi zvětšíme ostrov. Tam je, myslím, na tom ostrově druhým, jakoby, menším. Obsidian. Tam už jsem nekoukal dál. Z toho se pak udělá nether portal. A ten se musí zapálit přes lávu, no. Jsem zvědavý, jak to udělám. Fakt bych nerad spát teď. Přece jenom jsem si to nezálohoval. Tak já ještě takhle zvětším.
A už by mohl ten strom fakt nějaký vyrůst. Tak je to. Si zatím udělám takovou krátkou cestičku. Krumpáč jeden mám. V bedínce myslím. Kdybych umřel. Tak. Dělej. Koukám, že nějak hladovím. Já mám na těžkou, já si dám normální radši. Kobyl mi došel. Jo, krumpáč tu mám. Tak já udělám zase další přeskok. Tak, přeskok za námi. A máme opět dva taky koblu. Ale zatím můj mostek nebudem prodlužovat, protože nemám ještě torčky. Přece jenom by se tam spavnovali monstra večer. Tak si zvětšíme ostrov. Strom nám ještě nevyrost, to mě fakt štve. Snad vyroste už. Nevím, co se to děje. Taky prodloužíme toto. Tráva se nám přece jenom rozrůstá. Ten zruším, člověče. Teď udělám ještě jednu řadu. Sem dám strom. Asi sem. Už by mohl vyrůst, ale fakt. Tak. Co teď? Ještě zvětšíme. O jedno. Už by mohl vyrůst, ale... Bych nespad. Zatím nám to jde. Tak snad to půjde i takhle dál. Fakt nerad bych tu umřel. Když jsem koukal, tak se tady špatně rysuje. Taky budu potřebovat něco, jídlo nějaký, no. To jídlo nás přece jenom nutí jít tam, no. Tak tam jdem, no. Stromek ještě nevyrost. Že by nám z toho padlo jabko, no to asi ne. Tam budem. Horší je, že se tu budou spavnovat monstra, no. Snad to nějak přežiju. Nesmím se toho dotknout, jinak to spadne. Dýňové semínko, jeden melon, to je špatný, no. To je špatné. Tam by to chtělo dva meluny aspoň. Tak to zasadíme, no. Udělám si motiku. Tak. Voda je tady, že? Tak si to zasadím sem. Jedno semínko. Tak. Si zasadím rovnou i tu dýni. Tak. Ale rost, už bys mohl vyrůst. Tak jsem zvědavý. Máme 15 cobblestone, obsidian si schovám. Skra bych nedup na to. Po destelu ostrov. Budu potřebovat ještě pár cobblestone.
20 by mohlo stačit. Vodu sebou. Ty jo, fakt do toho skočím. Jdem to zkusit podestlat. Nějak bych to nespadlo. Dobrý. To by to nezamrzlo. To bych nerad. Přece jenom si to zabezpečím, aby to nezamrzlo. Tak. To bychom měli. To už nepůjde. Teď už to můžu spojit, co? Teď už to nespadne. To jo. Ale já spadnu. Tak. Koukám, že to stačit nebude. Můžu to udělat? Jo, dobrý. Tak to je v pohodě zatím. Ještě máme 3 kobly, už jsme mohli dodělat. Tak ještě ne, ale... To jdem si pro pár kobylstounů ještě. Skoro budu běhat radši. Ať ještě něco vydržím. Co bude s těmi stromama už? Je mu 10. Tak. Sakra, co jsem na to dupnul málem. Zapadá sluníčko nějak rychle, ale... Tak to ještě dodělám. Tak. Je to. Není. Tak o jeden kobl přijdu, to je jedno. Tak, teď už je to, konečně. Rychle na ostrov, než se tam rsne nějaký šmejt. A ah, stromek vyrost, konečně tu. Už bylo fakt na čase. Tak, rychle, rychle. Udělat si uhlí a torčku. Hop. Jeden stačí. Kopeme strom, snad spadne jabko. Tak. A už konečně ty torčky. Nemám jo, tak. Tak, tak, tak. Máme 4 torčky. Jeden roh, druhý roh. Třetí roh. Čtvrtý roh. Ještě uděláme jednu. Neboli víc. Co? Jo, takhle. Tak. Pš, dobrý. Co to jabko? Co monstra? Žádný tam nejsou. Zatím. Jabko asi nepadne, koukám. Snad to ještě přežiju, ty. Ale pacaplink. Si zatím uložím. Ale pavouk.
Si dodělám ty torčky ještě. Sem. Tam si jednu sem. A zbytek takhle. Tak. Trochu dál od ostrova. Nechci žádné návštěvy. S tím jídlem to je strašně špatné. Že bych šel zabít toho zombíka, co se teď spavnul. Zní to žrádlo mi. Sice neublíží moc. Udělám si kamenný meč. Půjdu na něj. Tak. Pojď. A ten pavouk by nemusel jít, ale. Dobrý. Tak máme dvakrát, hele. Tak teď už to nebojí strači. Vypadá to, že přežijem. Já bych si zabil pavoučka. Potřebuju vlnu. Přece. A mě mi neubírá životy. Nic z něj nepadlo, no. Tam už nejdu. Creeper, creeper, to nebudu pokoušet. Tak já si zase nakopu nějaký kobl. Uděláme další přeskok. Tak další přeskok za náma. Máme stack koblu a teď jsem zjistil, že snad se tam neresne ten Enderman. Protože ten krade ty kostičky, takže bych nerad, kdyby mi něco odnes. A to uděláme až v příštím díle, protože už jsem se kouk na čas, jak dlouho nahrávám, docela dlouho už. Tak já tento díl ukonču. Stihli jsme docela dost toho, nic jsme nepokazili, což jsem rád. Tak ahoj.